back, get some tequila. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude zase se. A půjdeme za Lindou a ty úkoly s tím starostou, jak jsem tady měla, tak to už mám tady u ducha, takže ty taky ještě dneska natočím. A jdeme se teda podívat za Lindou, co nám dá za úkol dneska, jsem zvědavá, protože tady ty úkoly jsou zajímavý hodně. Ne, zase číst, dělo si ze mě. Jo, takhle číst jako. Číst. A ještě anglicky? No, to fakt ne, jako jestli někdo, tak si to klidně to přečtěte, ale... Jako ono by to mohlo být zajímavý, ale... Prostě ne. Nějaká historie, prostě blablabla. Lindo, přečti si to sama, jasný? Já jsem to nečetla, i když jakože jsem to četla, ale... Ale... Počkej, to bylo dneska... Ne, to je od toho. To bylo dneska všechno. Sanky. Oh, můj bože. Já mám asi questy do Dina. Ne, fakt, já mám asi questy do Dina. Ty krása, jestli fakt jo, tak... No, to je teda bomba. Jsem zvědavá teda. Kde je Bjorn? Bjorn. Jo, ty jsou... Počkej, to nám dalo jako všechny tady ty úkoly, co to... Jsme to odklikali a to bylo všechno. Já jdu do té Fortpinty, protože prostě musím. Fortpinta, děkuju. Dělej, načti se, já se nebudu dočkat, jestli je to u té sochy. Tak jsou to ty tajný questy do Dina, jo. Pane bože. Ona je diskotéka. A jo, on je pátek. Uje. To roztočíme. Tak jo. Pane bože. Já mám questy do Dina. Sanky. Jasně, že jo. A nebo ne? A nebo nemám questy do Dina. A to mi dala jenom Linda. Asi jsou to falešní naděje. Wow. To je znak tý. Počkej, já nevím, koho je to teď znak, jestli Lindy nebo... Teď netuším. Teď fakt netuším. Ukáž, co s tím mám dělat. Cože? Is the open book? Jarlsk... Co to sakra, to jsem nikdy neslyšela. To je ve Veledale. Wow. Tak to já si jdu kouknout na internet, kde to je a hned to budu, jo? Wow. Já to vážně otevřu tohle. No to není možný. Chyba v textuře. Text. Oho. Wow. Co to? Jo, záhadná hudba. A kurník. Tady je to záhadný. Wow. Oh, tady bude další. A slunce myslím, že je, jak se jmenuje? Anna. Tak to je slunce. Oh. Wow. Who are you, friends? Cože? Já nevím. Moment. Keep silent. Jo, jasně. He had been scared and trouble with Alex. Ne. Moment. Je krása. To ne. Takže to je jasný. A cože? Frip. Jasný. Ty jo, ne. Rocky.
Ty krásu, to já nevím. Třeba tohle, no, tak to je super, jako no. Já to přestříhávat určitě nechci, protože... No, asi to budu muset přestříhat. Super, takže to poslední. Já nevím, jak se jmenoval tvůj ten... táta. Jacob asi, ne. Okej, okay. Tady asi strávíme hodně dlouhou dobu. Takže já až to uhádnu celý, tak se uvidíme, no. Jasně, Fripp. Jasně, Ráčan. Yes. Wow, to bylo všechno. Wow, super. Takže teď se určitě slyšeli mínu kece, jak jsem tady úplně sklesla z toho. Super. Všichni jsme happy. Ne, nejsme. Tohle se nevšimejte, to mám mít doplnit ten vodu, abych mohla kovat zase, ještě jsem to neukovala. Jasně. Takže mám jít za tou, ježiš, Elizabeth a do Veledele a říct jí, já jsem proto do Varlenu, a říct jí o tom, co se všechno stalo a že jsem aktivovala nějaký ten, co tam stali, pergament, něco takového, takže se uvidíme tam. Ká, jsem tu. Tu. Wow. To budou zajímavý úkoly. No, doufám, že se tam máme vrátit teda. No, jdu na to přijít, teda asi se tam vrátím, takže tak. Oh můj bože, já jsem ale kráva, já jsem fakt jela do toho, do té Fort Pinty, tam k tomu. A ono to má být tady, nečekaně. Počkej, my budeme kouzlit, to je hůlka. Ne, to je nějaký steak, jenom nějaký. Znova, nebo, dobře. Tak jsme kouzlili, tak napůl. Ty krása, jsem se to tak předělala a já, no možná to může být nahoře, ne? A když tam žádný slunce nebylo, tam bylo měsíc, a nebo tam bylo slunce. Takhle jsem si celou dobu říkala, jo, a potom mi došlo, že mám jít na zpátek. Tak jo, tomu se říká... What the fuck is that? What the fuck is that? Já to nechci ukončovat. Ne, já to nechci ukončovat, já to potřebuju do filmu. Wow, nic se to buglo, já jsem by the way tu hru musela vypnout, že? Nebo byste to věděli. Ty, já bych mohla dělat maják normálně. Ne, tak. Bych lákala lodě. Use only... V jakých horách, když budu nevysatý? Aha. Nebo, ne, jo, ne. Jo, já vůbec nevím, kde jsou ty, ty. Just on ne. Já nevím, kde jsou nějaký takovýhle tady ty hory. Ty krása, škoda, že to nejde. Zajímalo by mě, kde jsou no, tady ty hory, protože fakt netuším. Jiný úkol mi nedalo, super. V tom případě... Jasně, já musím do Golden Hills. Já jsem si myslela, že je to v Golden Hills, ale já se nekoukla sem. Dobrý, kdybych si přečetla ten úkol. Já jsem totiž myslela, že je to od toho Konráda a potom mi, nebo od toho kováře a potom mi došlo, že... Ne, že jsem se to deaktivovala. A s tím duchem to asi taky nechám. Teď se budeme věnovat jenom na tohle, protože fakt netuším, jak to bude dlouhý. Oh, fuck. To jsem nechtěla udělat. To fakt ne. Super, musíme tam rychle zajet. Jo, to je tak úžasný ten a ono mi to určitě nezůstane, já to vím. Mě by se to tak hodilo do toho filmu, protože že jo, tam na ty je prostě ta hodná, že jo. A já vůbec nevím, jak tam mám udělat kouzlo, protože nemám prostě Photoshop a přes, ne přes, když nemáte Photoshop, tak to tam nejde jen tak vložit.
takže je to špatný. A třeba když se najdete nějaký kouzla na YouTube, na YouTube, na Google, tak to prostě nefunguje, že jo, nebo já to nemůžu vystřihnout. Nebo tak, takže je to problém. Velký, moc velký problém. Jinak já jsem včera si udělala, že ty úkoly ještě jako, že udělám tady, že tam mám to srdíčko, že jo, se mám starat o to, samozřejmě, že jo, že mi dal hned úkoly. Já říkám, jo, dobrý, nedostanu úkoly, nebudu mít úkoly navíc. No, ještě je pátek, takže budu pařit dlouho, do noci. No, spíš do rána, do jedné, do dvou ráno, nějak tak. Jojo, doufám, že to bude etajina. Nebo tania, jak chcete. Ne, a není to tajná. Ne, není. Musíte s tím přestat, kluci, prosím. Tahni. Tahni. Já jsem ta hodná. Haha. Ty krása, to je takový maják. Počkej, já to tady budu mít aktivovaný jako pořád, jo. V tom případě radši neřeknu to, co jsem chtěla říct, prostě umřím, takhle, dobrý. Já vím, určitě to bude tamhle nahoře, tuším. To je tak libé, co pro mě, já to nechci ztratit tady tu moc. Ne. Potem. A umři. Jibí. Hej. Na co si tady hraješ? Čo ty kameruješ? Tak. Ok, ono to asi takhle nevydrží jen tak. Ale tebe už mi jde. Jsi temná. A temný jsou špatný. Jop. Oho, dobrovště vítězí. Přesně tak. Už na pár výjimek, někdy. Jabko, ne, já ztratila tu moc, ne. Cože? Uteč z tohohle toho. A nějakou slíbe bombu, ale nějakou spací bombu. Cože? Co to je? Počkej. To mi holky říkali, že to bude hardcore. Jako svině. Černý to jabko. Máš to jabko? Otázka. Máš to jabko? Máš. Dobrý. Ne, mě neuspíte. Ne, si myslíte, že jste bombáci, ale že máte bomby na spaní. Kdybyste... aspoň... Ne. Jo, dobrý. Jo, ty zvuky jsou k tomu potřební. A jak? Ne. Haha, to bylo easy. Nebylo. OK. Ne, to si až prdel. Kámo, to nesmíš. Co si děláš? Jaká mám vidět, jo, že... Ještě, aby nevzala to jabko. No jasný, já to jabko mám ještě sebrat, ne? Nemám. OK. Aha, bomba. Jeď. Možná, že si na to vezmu rychlou výbavu. Ne, tahni. Mám zlatý jabko. Tahni. Kde mám nejrychlejší výbavu? Zatím mám skoro na sobě. OK, musela jsem se zasmát, protože když mám nervy, je nejlepší se zasmát, protože jinak... Dobrý, pokračujem. Teď tím zdrhnem. A už to vím, protože budu rychlejší jak ty bomby. Mhm. Jo, mám velkou představivost. Moc velkou představivost. Byla potřeba... Tyjo, fakt, já dneska tyjo úplně jako mluvím, myslím, že jo, dobře. Mě připadalo, že jsem to jabko vůbec nevzala, no to ještě jako hezky svítilo. Jasně, já to uteču, neboj, uteču to. Ještě nemám rukavky, dobrý. Ne, oh, to bylo jaký lekýr. Tě házejte, to říkám, jsem rychlejší jak ty bomby. Mm-hmm.
Haha, jste pomalý. Ha, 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 ha. Dobrý. Moc velký ego máš, dobrý. Jo, fajn. Ha, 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 to je minový pole. Ha, dobrý. Se smějte. Já to dojedu a to bez problému. Jo, problém, ne. Není. Ha, ha, bomba, bomba, dobrý. Ha, ha, proč je to až takhle daleko? Takový dotaz. Ha, bomby už nejsou. Ha, ha. Proč jim vždycky překvapí? Jo, už je to v celku, pohodička, jedem. Jo. Utekla jsem. A musím zajet pro Max. Teda pro Alex, ne pro Max. Ještě jsem si vzala tu rychlou výbavu. Honem, jeď. Počkej, já jsem nevzala rychlou výbavu. Proč mám na sobě tu přilupou helmu, která nepřidává vůbec nic? Okej. Okay. Jedem. Teď to se to vůbec k tomu nehodí, ty moutrý a tak, i když. Honem, jeď. 5 minut, co bych mohla jít těch chůzí. Čau, Luci. Já jsem vaše kámoška. Nevěj. Čau, Alex, mám zlatý jabko. A jsi? Prý je dobrý, ale možná se proměníš v sochu ze zlata. To mi nevadí, ne? Hele, starším si dotočila. Jasně, musím jít za pi a dát jí golden apple. Zlatý jabko, vážně? Všechno jsem to dělala jenom kvůli tý blbý vičce. Čarodějnice. Ne! Proč jsem takový idiot? Proč? Ok, jenom zavřu dveře. Ok, ještě, že mě to hodilo sem. Jump. Jo, moje level řízení. Dobrý. Tady si dám asi svoji výbavu, protože to bude i lepší. O dost lepší. Pozor. Ne, tohle, že jo. Jo, ještě kalhoty. Boty a čepku. Tak, už jsem správná na ty. Aha, tam je cesta někam dopryč, takže pojedeme sem. Velice složité, že jo? Já jsem to mohla vzít tamhle s krátkou, že jo? To je fuk. Jedem. A mne je hvězda. Okej. Zkusíme provést takový kouzlo, jo? Já umím kouzlo teďko, jak jsem měla toto, takže uděláme. Čáry máry. Oh my bože, ono to fungovalo, fakt umím kouzlit, super, jejej. Čus, jak je? Jsem se naučila o té pár tričku, umím se partovat, chápeš? Nechápeš. Pať jsi zelená. Ha, jsi zelená. Co jdeš dělat s tím jakvěm? Hej. Proč není zlatý, když je červený? Hej. Pi. Ha. A najednou není zelená. Jej! Ne, to ne asi. Co jsi mi dala za úkol, prosím tě, ne. Okej, takže mám jí prostě za Alex. A jo, ty zelená. No, ty už nejsi zelená, ale. Hua. Dobrý, no. Já si dojdu ještě pro tu hvězdu tam. Zastav. OK, tak ne. Tak jako já jsem to plánovala určitě. Já jsem chtěla jít pro tu hvězdu potom a zase zakouzlit, ale... to je fuk. Budeme se tvářit, jakože jsem pro tu hvězdu nechtěla, protože jsem pro ní taky nechtěla. Jo? Platí? Platí. Já vím, že to platí. Jo. Čus, Alex. Díky. Určitě skvěle, že? Protože všechno to prachci odběruje a co? Ty si tady jenom sedíš na svým úžasným koni, co? Kapitán Brus. Čau, vlčku. Díky. Ok, takže já se tam dostanu. Wow, mohla bych vlastně pomocí svého kouzla, že ano? No tak, hodná holka. Takže zkusíme to. Wow, jsem zde. Čus, kapitáne, jak je? Co to je zase? Bank.
Bang, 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 bang. No, to je trapný. Co si děláš? Já fakt mám jít za Alex. Are you kidding me, son? OK, teď nepoužiju kozlo, protože nemám dostatek many a normálně to stříhnu, tak čus. Počkej, kde sakra Alex je? Where she is. Ach můj bože, ta blbá Alex, já jsem byla tam, já jsem běžela tam, kde byla ta Alex a potom se mi došlo, že ona tam to není. Jo a tady nám minule ujeli po ní, že jo. Tam někdo je, počkat. Čus, mám u tebe hodiny, super. Who is? Jo, tam je tady kapitán, kapitán. Kámo, tak teď ty úkoly určitě budou úžasný. No, já se tady s váma rozloučím, tam ty úkoly si nechám pro sebe. A jestli se vám to líbilo, můžete dát like. Popřípadě kouknout na moje jiná videa a hodit tam i ten odběr. Takže ahoj.